startu už máme připraveného Adriana Matiska, po něm Ivanu Strelkovou a Gabrielu Jste hlavní se Martinkovou. otočit doleva hned za finské domky. Je tam napsané Firlovka na plotě, by tam měla být. Firlovka, to je ulice, je to na plotě, měla by tam být cedule. Firlovka. F, jako František. F, jako František. Firlovka. No, po té hlavní cestě, když se jede, po levé straně jsou finské domky a končí. Daleko. Po levé straně musí končit finské domky. Jste museli minut. Čišní! Dávaj! Tak teď by byly ty finské domky po pravé straně. Čišní! Tak, před těma finskýma domkama doprava. Co